Sedmkrát parta přátel z jedné vesnice, sedm soutěžních družstev. Takový byl volejbalový turnaj, který pořádali jako každý rok sportovci z obce Josefov. Je to spíš takový srandamáč, každoročně se to pořádá na 1. května. Hrajeme to teda zpravidla u nás v Josefově, letos nám poprvé počasí nepřálo, takže hrajeme v tělocvičně v Prušánkách, kde přes zimu trénujeme. Postavené je to na to, že hraje každý s každým a vlastně potom se sečtou výsledky podle toho první tři místa, nebo každý je ohodnocený, vlastně, aby nevyšel s prázdnou. Nápad vznikl de facto v Josefově, nicméně tento turnaj je putovní, takže vlastně já mám za to, že v Rohaci, na Radějově, ve Starém Podvorově. Takže samozřejmě já jsem tomu rád, protože naši nadšenci sportovní jsou jedni z mála, kteří se nebojí pořádat jakoukoliv akci. Nicméně jako obec Josefov se jim snažíme pomáhat. Sportovci z Josefova sestavili do turnaje dvě družstva A a B. Další hráči přijeli z Moravského Žižkova, Starého Podvorova, Prušánek, Rohatce a Radějova. Turnaj začal brzy dopoledne a u sítě se postupně prostřídali všechny týmy. Jak si vedete teď v průběžném hodnocení? No tak zatím dva zápasy jsme vyhráli a tři jsme prohráli, takže bychom chtěli ten poslední teda vyhrát, aby jsme se dostali aspoň na tu bednu. Hrajete pravidelně volejbal? Chodíme hrávat každé pondělí. Dojeli jsme vyhrát, no, takže jsme první, jako nováčci. Tak. My začali v Rohaci, pak my se v Rohaci přijeli do Josefova a tak dále, tak my se seznávili všichni, dali si čísla telefonní a jedeme. Pozbírali jsme se tady s kamarádama, takže dneska v oslabení, ale došli jsme si hlavně zahrát. Odehráno bylo až kolem 6. hodiny odpoledne. Na třetím místě skončilo družstvo z Moravského Žižkova, druzí byli sportovci z Radějova a volejbalovými šampiony se tentokrát stali hráči z Prušánek.